vlastně, protože nemáme moc času, takže vlastně kešování používáme případně, že potřebujeme, nebo takhle, když potřebujeme načíst nějaká data třeba, nebo udělat nějakou operaci, která je náročná, tak nechceme ji předprovádět při každém požadavku, je to zbytečný, zbytečně bychom zatěžovali databázy nebo jakýkoliv jiný třeba spoj internetový, tak si chceme výsledky téhle operace nakešovat, někam si je uložit a potom už budeme jenom načítat tyhle věci. Takže rychle ke kódu, jak na to. Hned je to jednoduchý, akorát si musíme teda zvolit, kam vlastně budeme výsledky tohohle z toho ukládat. K tomu slouží nějaký storage pro kešování, takže na prvním řádku si vytvoříme vlastně file storage, takže budeme ukládat někam do souboru, jako parametr tam dáme do jakého adresáře. A potom už si můžeme vytvořit instanci nějaké cache, které právě přidáme ten storage. Pokud potom bychom chtěli vyměnit akorát, kam budeme cacheovat, tak jednoduše vyměníme storage a celý zbytek logiky může zůstat stejný. A potom vlastně celá logika toho cacheování, že načteme si nějaká, teda zkusíme načíst z cache nějaká data. To data, to je vlastně identifikátor, pod kterým tam ty data budou uložený. A pokud v cache už jsou tyhle ty data, tak se nám vrátí, pokud tam nejsou, tak se vrátí null. A v tom případě si teda zkusíme z nějakého modelu, nebo prostě uděláme tu náročnou operaci a výsledek tyhle ty operace uložíme do té cache. Takže vlastně takhle jednoduše to funguje a je to tak. Dá se to ještě zjednodušit hnete, například pomocí DI kontejneru systémového, tak si můžeme tu cache storage už automaticky nechat vytvořit a předat jako parametr, takže tím se zbavíme minimálně jednoho řádku a potom můžeme tuto storage měnit jednoduše pro celou aplikaci právě pomocí toho kontejneru. Můžeme zavést něco jako namespacey, které potom budou sloužit k tomu, že třeba se nám nebudou motat nakešovaná data pro administraci, pro frontend nebo jakkoliv si to budeme chtít rozdělit, tak prostě je to nějaký prefix pro název těch dat. A aby jsme nemuseli tam dělat vždycky tu logiku s tím, jestli už data máme nebo nemáme, tak můžeme, cache má vlastně nějakou zkratku, co je metoda call, které vlastně zadáme jako první parametr nějaký callback, který se zavolá v případě, že ty data ještě nemáme. Pokud už je máme, tak se vrátí rovnou ty data, pokud nemáme, tak se zavolá tenhle ten callback s těmi parametrama. Takže potom ve výsledku je to už takhle jednoduchý, takže to není skoro žádné psaní navíc a máme to celou aplikaci rychlou. Problém je, pokud si třeba takhle nakešujeme nejnovější články na blogu nebo něco takového, tak když se potom přidá nový článek, tak bychom samozřejmě chtěli, aby se tam projevil. Takže je potřeba nějakým způsobem vlastně dát vědět, že ta keš už neplatí. Phil Compton, který se proslavil asi jenom tím vlastním citátem, tak řekl, že v informatice jsou vlastně akorát dva těžké problémy. A to je invalidace keše a pomenovávání věcí. Tak já bych Philovi chtěl vzkázat, že to první už Nete framework vyřešil. Takže invalidace cache může fungovat tím způsobem, že při ukládání vlastně řekneme, jak dlouho mají ty data v té cache platnost. A na to se dá použít všechny tyhle ty metody. Expire říká vlastně, jak to je časově dlouho, jak časově dlouho má být ta platnost těch dat. Dá se tam uvádět jakýkoliv parametr, který přijímá datetime object. Sliding to znamená, že vlastně ta platnost se při každém načtení prodlužuje. Vlastně se třeba používá, pokud budeme mít e-shop, který bude mít spoustu produktů, tak si můžeme třeba cacheovat načtení toho každého produktu, ale když jich je třeba 100 000, tak potom nechceme mít uložený v cache úplně všechny, ale jenom ty, na které se opravdu přistupuje. Takže proto použijeme ten sliding a vždycky prostě budou se v cache držet jenom ty aktuální, které tam jsou a ty se tam budou ale držet dostatečně dlouho. Files, to znamená, že to je závislý na nějakém souboru, takže když se změní ten soubor, tak se automaticky invaliduje i to, co jsme si uložili do cache. Items, to odkazuje na nějaké, další, na nějaké jiné data v cache, takže když já si třeba uložím do cache třeba komentář na cache, tak chci, aby ten komentář byl třeba závislý na článku, ke kterému patří. Takže když se změní ten článek, tak chci invalidovat i ten komentář, abych třeba mohl změnit název. Callbacks, tak to slouží, pokud mám nějakou složitou logiku, tak si tam můžu použít vlastní callback, který mi vlastně vrátí akorát true nebo false, jestli ta položka je ještě platná nebo není. Taky ty jsou velmi užitečný, ty prostě
si tam můžu dát jakýkoliv tag a potom si můžu v cache vyčistit právě tím, že zavolám, s jakým tagem všechny prvky se mají vyčistit. Takže třeba si můžu tam uložit ten článek 42 a potom, když si tam dole v tom cache clean zavolám, chci smazat všechny data z cache, které mají tenhle ten tag, tak se mi smaže. A priority, tak to je nějaká priorita a funguje to tím způsobem, že když dám cache clean s nějakou prioritou, tak se mi smažou všechny data v cache, které mají stejnou nebo nižší prioritu. Verzování cache, tak do cache můžu ukládat cokoliv, nemusí to být jenom string nebo pole, může to být v podstatě cokoliv, co se dá serializovat. A pokud tam ukládám nějaké objekty, tak Nete má automaticky udělanou podporu na to, že když tam dáme tenhle ten phpdoc komentář, serialization version, tak v případě, že se změní vlastně tenhle ten kód, tak automaticky se všechny ty data z cache invalidují. To se používá na to třeba, když chceme potom nahrát novou verzi aplikace, která používá jinou strukturu v tom objektu, tak chceme automaticky invalidovat veškerou cache, protože by nám to jinak nefungovalo. A na tohle jsem byl, když to tam použije ten parametr, že to nepomůže vůbec. Asi, když tam dáme všechny objekty budou mít serializační verze, to znamená, že to bude řešení, jestli je rozdíl ve výkonnosti, když to tam nebudu vůbec. Ne, když tam ten komentář, nebo takhle, když tam ten komentář není, tak... teď ještě jsem nepochopil tak přesně otázku. Pokud si zavedu nějaký dogma, že budu vždycky dávat nějaký serialization version 1, no. Nějakým způsobem budu na to číslovat, jestli to sníží výkonnost, jako by to tam vůbec není. No, to si... Má mikrooptimalizace, má smysl. To si... Pokud to tam nebude ukázat, tak to nemusí kontrolovat, ale když to tam bude, tak nějaký stejně se ten objekt vlastně vytváří, takže podle mě to nemá na to vůbec žádný vliv. Takže tam vlastně ty data stejně musí si vždycky přečíst, takže vliv to na to úplně žádný nebude. V případě, že třeba na homepage nějakého webu chceme dělat právě provádět nějakou náročnou operaci, třeba nějaký statistiky, kolik máme všech článků s komentářem nebo něco takového, něco náročného, co může trvat třeba dlouho, tak když nahráme třeba novou verzi aplikace, je potřeba smazat cache, tak v tom případě, když nám začnou padat požadavky na ten server, začne se budovat znova ta cache, tak teď, kdyby tam třeba přišlo 10 požadavků na jednou, tak všechny by spustili to budování té cache a mohlo by nám to zahltit databázi, takže to určitě nechceme. Ideální by bylo, kdyby vlastně první člověk, který tam přijde, tak spustil vybudování té nové cache a ostatní požadavky by čekaly, až to bude hotový. A když to dokončí ten první, tak potom se teprve pokračují všechny ostatní a to už to načtou přímo z té cache. Tohle to Nete dělá automaticky, pokud použijeme jako uložení dat nějakou funkci nebo zase nějaký callback, tak se to pustí akorát jednou a v případě, že by to z nějakého důvodu selhalo, tak teprve se dostane na řadu vlastně další požadavek, který to zkusí vytvořit znovu. Ale má jako zajistí to, že se to nebude vytvářet 10x na jednou. Určitě. To je nezávislý na storage, no. Tohle zajišťuje ta kešovací třída. Tady mám, jo, já se potom ještě k tomu nasmím trošičku dostanu. Kešovat můžeme i v šablonách, to funguje tím způsobem, že vlastně je tam nějaký makro cache, kterému můžeme zase předat stejné parametry pro invalidaci, které už jsem tam ukazoval, takže třeba tady ten expire nebo tagy. Případně to můžeme dát i nějaký if, což je vlastně zase funkce, je zase nějaký ten callback, takže třeba tady tenhle ten formulář chceme cacheovat akorát, když není odeslaný. Aby mělo vlastně cacheování v šablonách nějaký význam, tak je potřeba, aby jsme si v tom presentru ty data načítali opravdu lazy až v těch šablonách. Protože když třeba v presentru bychom načetli ty data z modelu a potom bychom to sice v šabloně měli nakešovaný, tak bychom to stejně v tom presentru načítali, takže to nemá cenu. Ale hodí se to právě v případě, že používáme třeba nějaký meta database nebo něco takového, který dokáže ty třeba databázové dotazy spouštět až opravdu ve chvíli, kdy je vykreslujeme. Tak v tomhle případě se hodí to kešování v šablonách. To kešování meta je vlastně vyčleněné do třech základních tříd, a to je ta cache, která zajišťuje vlastně tu
konkurenci a prostě základní principy. Potom je tam storage, který si můžeme zvolit a ten vlastně volí, kam se budou ty data ukládat. A žurnál slouží právě pro invalidaci, že eviduje třeba ty jednotlivé tagy a podle toho dokáže smazat položky v té cache. V netech už jsou připravené některé úložiště. DevNull storage, tak to vlastně slouží akorát pro testování, že vlastně ve výsledku se nic nikde nekešuje, takže to se hodí pro vývoj. File storage, to už jsem říkal, ten slouží pro ukládání do souborů. Memcached storage, pro memcache, která je hodně výhodná a dá se výborně škálovat, takže pokud je jakýkoliv větší projekt nebo potřebujeme kešovat víc dat, tak se to dá skvěle ukládat do memcache, kde ty data jsou všechny vlastně v cache, teda v paměti počítače a je to velmi rychlý. A memory storage slouží akorát k ukládání v průběhu jednoho požadavku od uživatele, takže jsou uložený v paměti PHP. Kdybychom si chtěli napsat vlastní storage, tak to není nic těžkého, musí implementovat akorát tohle rozhraní, což je celkem logický, jsou tam metody read na přečtení, write na zapsání, log na zapis, na zamknutí, protože NT vlastně se stará o to, aby se nikdy nemohlo stát, že někdo přečte nějaké data, které ještě nejsou úplně kompletně zapsané. Takže třeba kdyby tam tohle nebylo, tak to file storage, tak nám nikdo nemůže vlastně zajistit to, že když někdo začne zapisovat, tak druhý by si v průběhu toho jeho zapisování už začal číst tu cache a přečet by třeba jenom půl dat. Takže proto je tam ten log a remove na smazání a clean na smazání podle nějakých těch podmínek, které tam byly v té invalidaci. Kdybychom si chtěli napsat vlastně databázový žurnál, tak databázový žurnál v NT už je udělaný do souboru. Je to nějaká implementace B-stromu, která je docela dost složitá, ale pokud bychom si chtěli třeba udělat žurnál do databáze, tak to není vůbec těžký naprogramovat. Jsou tam zase akorát dvě metody write, kde se zapíšou vlastně ty závislosti, na kterých to závisí, a potom clean, který vrátí vlastně všechny prvky, které je potřeba vyčistit podle těch závislostí. Takže tohle je asi všechno k tomu. Kešování není na to vlastně nic složitýho, na to je to udělaný hezky, takže se můžete každý z vás začít používat teďka teď. Máte někde nějaké dotazy? Tak já si předám slovo někomu dalšímu.